Hezký den všem, vyskytl se problém se skútrem, přes odvzdušňovač uniká olej. Tento olej vstupuje do vzduchového filtru a odtud je olej nasáván do karburátoru. V karburátoru se olej mísí s benzínovou směsí a kvalita této směsi se zhoršuje a směs tlumí jiskru přes ventily. Rozlil jsem hodně oleje na zem, najeto skútru je 32 000 kilometrů. Výměna pístu na tomto skútru již byla provedena po 20 000 kilometrů. Po velké opravě jsem najel dalších 12 000 kilometrů a proto je nutné opět měnit skupinu pístů. Vidíte, z výfukového potrubí jde neobvykle velké množství kouře, což naznačuje, že kroužky na pístu nedrží, olej se dostává do spalovací komory. Proto za jízdy ztrácím trakci, začínáme skútr rozebírat. Nejprve vyjměte karburátor. Na přírubě potrubí jsou velmi dobře patrné stopy oleje, které se následně dostává do motoru.
Dostal jsem se k pístu, vidíš, hořel velmi špatně. Válec byl také zčernalý. Prohlížíme si prsteny, jsou také hodně spálené. Při demontáži pístu je nejprve nutné vytáhnout pojistný kroužek úzkými kleštěmi. Vyjmeme ho tak, aby se pojistný kroužek nedostal do klikové skříně, proto se doporučuje, aby byl otvor uzavřen hadrem. Vytáhneme prst, dostaneme píst. Také je třeba vyměnit těsnění mezi válcem a klikovou skříní, protože staré se stalo nepoužitelným. Kroužky na píst jsem již namontoval, nejprve jsme dali 3 stírací kroužky oleje, pak 2 rozdělovací kroužky. Jako druhý se umístí kalený kroužek a do první drážky se umístí chromový kroužek. Konce kroužků by měly ležet na opačných stranách. Nyní můžete nasadit píst na klikový hřídel. Otvor klikové skříně uzavřeme hadrem. Při instalaci pístu by mělo být písmeno N nahoře, položte prst předem a upněte jej pojistným kroužkem. Píst je osazen. Nyní úzkými kleštěmi nainstalujeme druhý pojistný kroužek. Píst je nainstalován. Je nezapomenutelné distribuovat konce kroužků na různé strany. Nosíme podložku. Nasadíme vodicí pouzdra. Nainstalujeme válec. Aby se válec snadněji nasazoval, polijte jej olejem.
Přebytečný olej setřete hadříkem. Před montáží hlavy válců se musí zkontrolovat těsnost, doplňuje rozpouštědlo. Vstupní ventil je těsný. Kontrolujeme také těsnost výstupního ventilu. Pokud nedochází k úniku, můžete nainstalovat hlavu válců na místo. Nyní musíte položit postel. Umístíme. Generátor na značku písmene T. Nyní nainstalujeme těsnění mezi válec a hlavu válce. Namontujte hlavu válců. Dále nainstalujte vačkový hřídel tak, aby dva otvory byly rovnoběžné s touto základnou. Nyní matice zatočíme do kříže. Nyní upravíme mezery, vstupní ventil s mezerou 0,5 měříme sondou, zvon by měl být v tuto chvíli na písmenu T. Výfukový ventil s mezerou 0,1. Motor je namontován, nyní namontuji výfukové potrubí, nakloním skútr co nejvíce na stranu. Koupil jsem nový výfuk, nasadil jsem plastovou skříň motoru na tlumič. Pro utěsnění v místě spoje tlumiče nasadím těsnění, poté jej připevním maticemi.
Koloběžka je sestavena, kontrolujeme její funkční stav. Startovalo to perfektně, teď musí skútr absolvovat nájezd 500 km, rychlost by neměla překročit 50 km. Děkuji všem za pozornost, lajkujte a odebírejte kanál. Vše nejlepší s Bohem.